Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Steragger, já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. V tomto videu se opět podíváme na hru Plants vs. Zombies. Tentokrát se podíváme na pokročilejší fázi hry, na trošku pokročilejší strategie a taky na všecko, co nám od minulého dílu přibylo, což je poměrně dost. Začneme almanachem, který jsme myslím v posledním díle neměli. Konkrétně v almanachu si můžeme prohlédnout všechny kytičky, které máme dostupné, a na druhou stranu všechny zombíky, kteří na nás večer chodí, abychom mohli vybudovat jakousi přijatelnou strategii. Toto jsou moje všechny dosavadní kytičky, které máme. Můžeme vidět, že jsem prakticky, jestli to chápu dobře, tak v půlce ještě mi chybí jednou tolik kartiček a za každý level dostaneme jednu kartičku, většinou. Tím pádem jsme zhruba v půlce. Můžeme vidět, že tady máme denní kytičky, jako jsou slunečnice, potom jakýsi ořech, brambor, bůh ví co, nějaký masožravec. A potom máme tady druhou lineu a to jsou noční. Tyhle karty nemůžeme využít ve dne z toho důvodu, že prakticky oni spínkají. Jsou to houby, takže přes den spí a my je proto nemůžeme použít. Budeme muset použít jiné kytičky, které máme zde, a už máme tady pěknou hromádku. Bohužel si je nemůžeme vybrat všechny a proto vždycky musíme sebrat jakousi hrstku těch nejlepších, těch, které využijeme, a proto to je začíná trošku nabírat na takové variabilitě, vzhledem k tomu, že přibývá neustále hodně nepřátel. Konkrétně tady, myslím, není nic, co bych měl ještě zmínit. Podíváme se nyní na zombíky, kteří přibývají, ano. Kteří přibývají, tady vypadá kostička pro jednoho, to bude nějaký extra voz. Toto je první řada, kterou jsme viděli v prvním díle, skokec od tyčku, potom nosič klovouku. Tohle bylo v noci, aspoň pokud si vybavuju dobře. Ano. A tyhle jsou zase přes den. Tady tohle je pěkný husák. A jinak, pane bože, tenhle zombie bobový tým, to je něco neuvěřitelného. Já věřím, že budeme mít tu příležitost, abychom se podívali na to, co se vlastně s nima bude dít. Já vám to trochu osvětlím. Tento týpek, který jezdí s tím strojem na led, který se používá na úpravu ledu v velkých hokejových halách, tak udělá za sebou ledovou čáru, řekněme tomu čáru. A najednou zombíci bobového týmu si uvědomí, herkot, my můžeme bobovat. Tak přijedou s obrovskýma bobama, nebo s obrovským bobem, teďka nevím, jestli to je, no to je jedno. A jich zhruba 5 nebo 6, takže je dobré se zbavit tady tohohle, aby vůbec nevytvořil. Ale na to máme konkrétně tuto kytku, která mu propíchne kola a je nahraný. Nyní se podíváme na obchod. Crazy Dave má svůj vlastní obchod. Ano. A můžeme vidět, že tady máme 9 slotů za 20 000, což já nebudu prakticky potřebovat. Potom tady máme něco. Ano, a potom hrábě. A potom tady máme něco, co mě velmi zaujalo, a to je dvouhlavá slunečnice. Dvouhlavá slunečnice, to je něco neuvěřitelného. Hádám, že by to bylo dvojnásobek sluníček. Můžeme vidět, že už skoro mám tolik. A potom je tady jakýsi ofenzivní karta, ale tu radši nechci. Z toho důvodu, že já budu defenzivní a budu mít radši větší prostředky. No a nyní, potom jsou tady minihry, které mám bohužel zatím jenom 3, nevím, jak se získávají, jestli to je náhodou nebo případně nějakým jiným způsobem, avšak chci je ukázat, ale rozhodně ne teď, protože jsou zatím jenom 3 a to by bylo velmi krátké video, takže jakmile budeme mít více her, tak se na ně rozhodně podíváme. Na ní se podíváme na normální příběh, zombík, high five, a podíváme se na tu pokročilejší strategii, kterou já využívám. Můžeme vidět, že toto není klasická, ano, pán, který jezdí na ledě. Toto není klasická mapa, toto je můj dvorek. To není dvorek, to je zahrada, takhle. Dvorek jsme měli předtím, tam bylo 6 řad, pokud si vybavuju dobře, ano, 6 řad. A tady máme jenom 4 společně s vodou, která se dá taky oživit tím, že budeme mít prakticky, na to postavíme lekníny, které nám umožní nastavit další kytky. Podíváme se, co nás čeká. Čeká nás delfíní jezdec, potom tady ten lusák, skokec o tyčkus, a já nyní teda si vyberu klasický build. Nejdříve to slunečnice, potom zásadně mina, to jsou dvě, které používám velmi často a umožní mi vytvořit takovou začáteční strategii. Potom bych mohl vzít tohle, ale to já nebudu používat. Rozhodně budu používat tohoto. Potom rozhodně budu používat trojitého. Tohle je jednoduchý, tohle dvojitý a tohle trojitý. Nevím, jestli bude to čtyřnásobný, ale uvidíme. A potom tohle je prakticky mina, ale do vody, tu si taky použijeme. Potom jasně potřebujeme tady tyhle osny, aby nám propichly kola. Před minulém kole jsme dostali tady tento ohnivý kmen, který zapálí všechny hrášky, a chtělo by to ještě nějakou pojistku, kdyby něco selhalo. Tady toto je jakási čelivá paprika, která vypálí celou řadu, ale toto je na druhou stranu týpek, který skočí na jednoho a zabije ho. Já si vezmu tohle a vrhneme se na hru. Mám už to opravdu oskoušené, takže prakticky vím, co je třeba udělat. Teďka přiletí zhruba někde další sluníčko, v ten moment se objeví sluníčko a hnedka postavím další. Tak, objeví se sluníčko. No tak, nesklam mě. Tak, teďka můžeme použít lekní, protože tyhle dvě budou mít, nemohli, a pokazil jsem to, ne, nepokazil, dobře to dělám. Teďka zhruba tahle nahoře.
No tak ne, úplně mi to selhalo, já jsem delší dobu nehrál. Mohli bychom postavit jakousi obranu jakožto střelce, ale na toho nemám peníze a proto postavím minu. Minu, to bude takový hodně defenzivní styl hry, uvidíte sami, že já prakticky nepostavím střelce dříve než prakticky, že to bude nezbytně nutné. Konkrétně se můžeme podívat, level progress, to znamená, že budou tři hordy zombíků. Tudíž bychom měli vybudovat tři řady slunečnic. Já obvykle dělám, že když je víc než dvě a více, tak rozhodně stavím tři řady, ale když je jenom jedna, tak stavím dvě, protože tři jsou zbytečné a zbytečně moc investuju do jakýsi výroby těch sluníček, přičemž bychom investovat do útoku, což by bylo pro mě ideálnější. Tak. Můžeme vidět, že už jsem zabil dva zombíky bez toho, aniž bych postavil střelce. Tak, tady už to bude hodně natěsno, protože jsme v půlce. Tak, lehtiny budu expandovat. Tady budou ještě slunečnice, tím pádem tady budou, nevím, jestli tam ještě vidět, sakra. To by bylo poměrně porovno, kdyby nešla. Tady budou už střelci a tady budou ty záchytné body. A uvidíme, jak to postavím, to ještě nevím sám, jak se mi to podaří. A ten začátek škoda, já myslím, že jsem to poměrně už tak trošku vychytal ten systém a no delší dobu jsem to nehrál, to vidíte, evidentně je to velká škoda. A nyní přichází vazomíci, což je poměrně problém, ale naštěstí já už mám dost peněz, aby jsem postavil toho trojitého střelce, tak já ho postavím sem, protože tady bude ještě jedna řada těch maličkatých slunečnic, které jsou bohužel jenom jednonásobné. Tak tenhle se s tím poradí. Můžeme vidět, že samozřejmě dvojitý střelec střílel dva v řadě, což je fajn, ale tenhle střílí plošně. Když postavíme tady tři, tak to bude, uvidíte sami ke konci, to bude masivní čočka, kterou dostane tým zombí. Tak. No a můžeme vidět, že se pomaličku blížíme k té hordě. Tudíž bychom měli začít pomalu, ale jistě jednat. Tak, to už nebudeme potřebovat, takže my postavíme, ano, tady. Mina tady bude vysloveně jenom pro jistotu. Pochybuji, že ten zombie to stihne dojít, i když je to možné, uvidíme. No a tady si postavíme, i když ne, uděláme to jinak, uděláme to ještě lépe. Plno sluníček, Ježíši Kriste. Spousta sluníček, které jenom čekají na to, až na ně kliknu, budou sezbírány a budu je moc investovat do, hezky mi tady přišli, do dalších rostlin. Tady to je klasický zombie, i když má kolem sebe kačenku, nebo to je plavací kruh, který prakticky slouží jenom proto, nebo mi to indikuje to, že on bude chodit po vodě. Tak, nyní postavíme dalšího, nebudeme zahálet, peníze musíme brát, potřebujeme dvojitou slunečnici. Tak a poslední slunečnice a teďka už tu kartu nebudeme používat. A teďka velký problém z toho důvodu, že přichází zombík s tím dopravním kuželem na hlavě, což není pro mě moc dobré z toho důvodu, že on je odolný jako prase, to je neuvěřitelná síla, kterou on má proti těm mojím hráškům, které střílím, tudíž bych se nestihl ubránit a proto jsem tady dal minu, která se vylíhne a právě včas, aby ho zprovodila z tohoto světa. Tady už se o to nebojím, protože tady je pokryté dvěmi střelci, tím pádem tady prakticky on umře dřív, než dojde. A tady by to můžeme vidět, že tady už prakticky zachází za dosah tohoto a už by bylo úplně v háji. No a nyní my postavíme takhle. Ale vzhledem k tomu, že bude mít tři řady, že máme tři hordy, tak bychom mohli udělat něco bláznivého a to je to, že bychom mohli udělat dvě řady střelců. No to uvidím. Tak, skokec o tyčku, zdoháje s ním. Au, doprči, doufám, že nepřijede ten hnusák. To by nebylo fajn, ale doufám, že v první vlně by to, že se neudělá. Skokec o tyčku mě trošku začíná štvát. Umři, a je to v háji. A doprči, musíme improvizovat. To je právě ta pojistka, kterou jsem chtěl mít. No přišli jsme o slunečnici, tady to taky nevypadá moc hezky, abych řekl pravdu. Přišli jsme o slunečnici, ale nic, co by se nedalo nahradit. A my teďka uděláme druhou řadu. Budeme tak desní, uděláme si druhou řadu a teďka už začneme stavět ostny, které jednak zombíky zraňujou a za druhé propíchávají všechny možné gumy, které potom přejedou, tím pádem jsme tak trošku ubráněni. Můžeme vidět, že ten zombík bude dostávat brutální damage, než se dostane kamkoliv, kde by mohl udělat jakousi škodu. Tak, můžeme vidět, že stavím moc symetricky, nevím čím to, než bych nějak vysloveně naléhal. Tady je skokec o tyčkus, ale nejsem si jistý, jestli teďka ho mám brát jako hrozbu, protože tady už jsem postavil o jednoho více, umři, už jsem se lekl. No a můžeme vidět, že umřel dřív, než se dostal tam, kam by mi mohl utropit jakousi škodu. Nyní můžeme postavit ohnivého, který je neskutečně mocný, opravdu ty koule, které on vystřelí, to je a delfín jezdec, ale tady mám právě minu, takže mi to vůbec neškodí. Delfín jezdec je slabý, ale jede hrozně rychle. Ano, tak
další delfín jezdec, jo, dám sem, pozbírám sluníčka, peníze. Tak, v klidu. Tak, tady uděláme druhý kaktus, nevelká strom. Tak, můžete vidět, že tato lajna prakticky umírá okamžitě. Tak samo bude za chviličku umírat tato lajna, ona je totiž, to je opravdu mocné, ten pitomej hnusák. No a právě mi došly peníze, což není fajn, ale vzhledem k tomu, že mám tři řady sluneční, tak mi to za stolik nevadí, přichází horda. Já postavím pro jistotu čtvrtou, aby jsem zabránil jakémukoliv jezdci, který by mohl ohrozit mě. Tak, ale já neudělám tohle, já udělám toto. Nyní tady tyto dvě řady jsou opevněné a věřím, že tyto dvě řady to zvládnou. Když budeme vidět, že tady prostě všichni mrtví okamžitě a tady už se nám to hromadí, no. Myslím, že bych měl udělat to též. No tady to bude teďka hodně těžké, ale doufám, že jsme to zvládli, dobře, ale tady to prakticky bylo zbytečné. On by umřel i hned. A moc sluníček, příliš mnoho sluníček na to, aby byly pobrány. Tak, teďka dva, uvidíme, jestli to stihnem. Co to je? Tak tohle se mi v životě nestalo. Ne, umřete víc! Oh, tak to, nikdy se mi nestalo, že by se dostal tak daleko, ale je fajn, že vím, co se stane. No a já teďka dodělám tady tu řadu a jsem v klidu. Tady můžu prodloužit ty moje, ne, my jsme si dali peníze do háje. Tak, dodělám řadu a bude úplný klid. Tak, 325. A teďka jsme kompletní, toto je můj klasický základní build, když jsou tři řady, tak je to hodně těžké, tak proto stavím takovou tu maximální na začátku defenzi, která přijde v ofenzi. A je to opravdu, teďka už je to úplně jednoduché, teď už se prakticky nemůže nic zas tak závažného stát. Pokud teda nepřijde delfín a nepřeskočí. Že by se mohlo stát, ale ono taky se to stane, ale naštěstí se nic nest... teď nevím proč. Evidentně se objevil dřív a oni už tříleli, takže chytal jakési rány. Já tady pro jistotu postavím tady ten nesmysl. Tak já bych potřeboval ještě hodně peněz, aby jsem si mohl koupit tu dvojitou slunečnici, která by mi sloužila. A jezdec. Ale no píchne. O, ne, co je to za poděl? Tohle je zrada. Dobrý, či s tím, co teď? To není dobré. Špatné. Dobře, tak to je hodně špatné, takže skákej. No ale teďka jsme ve stejné fázi, kdy problém mina se nestíne vylínout. Tak to je špatné. Ne, není. Zachráněná situace. Tohle bylo hodně těsné. Tohle by dal říkal jsem, že prakticky se nemůže nic stát. Lhal jsem, jak vidím je. Jak nám se ukázalo, tak jsem lhal. A nedostali jsme kartičku, dostali jsme dopis. Tak, fajn. Hello. Pool party. That is fun. Vybírat over sincerely zombie. Takže zombíci mi tak trošku dopisujou. A jo. Takže to znamená, že to je event. Což znamená, že to nebude klasická hra, ale tohle bude, ano, kuželky nebo... To nemusí být zrovna kuželky. Tohle jsou prakticky jenom, to je stavění. Stavění toho, co mi je dáno a v tomto případě to jsou většinou poměrně užitečné karty. A mimochodem hraje moc pěkná hudba. Tak to si necháme, tohle je paprička, která spálí celou řadu. To se nám bude hodit jindy. A v tom případě... Zapadáme sem. A to má trochu efekt i nyní. Tak, a teďka už jen dva zombíci. Můžeme vidět, že toho zadního zombíka nic netrefilo a upadla mu ruka, což tak trošku značí, že je zraněn velkým způsobem. Tak, postavíme to tady, ať to taky pěkně bolí, ať to není nic nepříjemného, umři. Ale prakticky ten druhý by neměl zase dělat takový problém. Tak, umři prosím, ne, fajn. Tak, máme skokana, což je fajn, protože to je taková pojistka, já totiž nemyslím, že to tenhle střelec zvládne, takže já ho nebudu trápit. A druhý hnedka. Zápětí. A že mi chodí přesně tam, kde mám ty ostny, to jsou hodní teda. Tak. A máme první řadu, která není kompletní z toho důvodu, že... Proč to nestaví úplně dozadu? Já jsem vůl, asi tady nebudu žádné slunečnice. Nevadí. Napravíme moji chybu. Za chviličku. Opravdu, ta hudba je moc hezká. Musím říct, že lidi dle mého hudbu podceňujou. Pokud uděláte dobrou hru, ale dáte špatnou hru, tak je to velmi špatné. Naopak na druhou stranu, pokud uděláte průměrnou hru a dáte jí skvělý soundtrack, tak se těšte na obrovský úspěch, protože tak to vždycky je a vždycky bude. Jednoduše.
Dobrá písnička znamená mnohem více než si většina lidí myslí. Tak. No, můžeme si vybudovat, ale já to kašlu, nebudeme si budovat z takovou obranu. Tak, máme tady ohnivé, které, ohnivé versus normální a plus ostny, takže samozřejmě nemůžeme brát za suchý efekt. Ale ohnivé vedou tak o všechno, to byl brutální, to je neskutečná síla. Tak, takže nám přišlo noc karet, takže já tady udělám... Ano, toto nejsou staré ořechy, toto jsou nové ořechy, které jsou větší a lepší a užitečnější a zábavnější, vypadají hezky. Peníze! Možná už si nyní koupíme. To bylo fajn. Koupit si... kytičku. To bylo hodně fajn, ale nechci být zase takový optimista, protože je možné, že mi to nevyjde a zatím by mi to taky nevyšlo, ale mám ještě další dvě hordy, které přijdou. Tak, máme 4 brutální damagery, sakra, ale ne, máme tady ostny, ale které umřou samozřejmě tím, že na ně přijede ten šašek, bohužel, co se dá dělat, ale máme tady, nemáme ohnivé. To jsem zvědavý, jak se to stane, ano, stane se to, že zemře hnedka, fajn. Tak, penízky, žádné peníze, ne? Potápěč je taky pěkný hnusák, z toho důvodu, že on se potopí, ale je nezranitelný, jedině v tom případě, že se vynoří a začne jíst, takže bleh. Tak jim dáme tady. No chceš nic ořech? No tak to gratuluju a držím palce. To se nepodaří jen tak někomu. Tak. Uhni. On uhnil a máme to v skrku. Tak, máme řadu peníze. No všechny budou moje. Perfektní. Vypadá to moc hezky. Chtěl by to další zapalné. Moment. Jo, tak tady. Ať mi náhodou nevytvoří jakýsi led. Moc mrzelo. Tak a musíme jít tam tady, protože tady se nám moc hromadí horda zombíků. Peníze! Diamant! A! 5000, ježišmarja, taková. Tak to je perfektní. Plno peněz, spousta peněz. Takže teď asi koupíme si velkou slunečnici, teda doufám. Jo, měli bychom. I když bude noc teďka, tak bychom si měli koupit z toho důvodu, že ta slunečnice není limitována dnem nebo nocí. Můžu ji postavit, aspoň doufám, ve dne i v noci. Tak. Dáme takticky jeden sem. A narazí. Přejel! To není dobré. Ale zase tak mi to nevadí. Aspoň si ukážeme, jak to bude vypadat. Že můžeme vidět ten led. Ano, a projít tu druhý. Víze moje. Led, ale nevím, jestli to ten bobový tým pojme jako výzvu. Nebo jako urážku. Jedno z toho by měl. Ty zapalné jsou tak efektivní, až to není hezké. Ano, bobový tým. Tým zombie. Pokud jsou u těch bobů, tak jsou strašně rychlí, ale jakmile jim ty boby zničím, tak je hnedka po srandě a už se to nebaví. Nízky. Tak jezdci, nevím, jestli to něčeho docílí. A bobový tým jak jedou. A nejsou zase tak silní, ale tohle mě štěl zase, kam? Díky moc. Tak, já tady vyplácám ty karty, které nebudu používat. Tak. A tady se nám hodí čeli babrička. Všechniče. Poprvé, jak jsem to použil, tak jsem se zděsil. Achievement. Že jsem se zděsil, že mi to vypálí i moje. To by bylo hodně nemilé. Další čeli babrička. Není. Společně se zombíky, to je peněz. Tak, střelec a už mám prakticky vystaráno. Takže tady dám jedno, tak takticky umístím. Tady dám ořech. Tady dám pleknín a dám... Tak, prostě. Jestli mi teďka bude chybět něco, tak se tak našli. Vypadá to, že ne. Tak, peníze. A máme vystaráno. A, potápeči. Komando potápečů. Schytalo plno. A, takže bude noc. Dostali jsme, malinkatého roztomilého rusáka. A v čem je výjimečný? A... Jo, on je na vodě a nestojí nic, to je fajn, takže je noc. Ahoj Dave, držubu. A to je takový idiot. A máme nového zombíka, který vypadá takový správný uchylák, ale my nepotřebujeme nyní hrát, ale my potřebujeme si nakoupit slunečnici. Chceš to koupit? Jistě, prodáno. Tak, máme slunečnici. A stojí 150, Ježíši Kriste. Dobrá tedy, takže budeme potřebovat
noční. Noční, protože tyhle jsou přes den zbytečně drahé a myslím, že dokonce ani nefungují. Tudíž budeme potřebovat tuhle, ta zadarmo, tuhle, ta zadarmo. Tato je vlastně slunečnice, která mi vytvoří tak trošku více slunce tím, že je noční a taky se za jakousi dobu přemění ve velkou, která už dává normální. Tahle mi zatím dá nějakých 15 slunce a ta velká mi dá normálně 25. Nyní, toto je střelec, který prostřelí více zombíků. Toto je hypnotická houba, kterou využívám často, to je dlouhý střelec, tam myslím, nebudu potřebovat. A toto je něco neskutečného, toto musím mít vždycky. A bez toho se prostě neobejdu. No a nyní, trojitý střelec a dvojitou si nevezmeme, protože... A měli bychom. Ale ne, nebudeme potřebovat, v noci nebudeme potřebovat, takže teďka zase několik levelů nevyzkouším, to je takové... Co to je? Mlha, jo, fajn. Ne, není to fajn, je to špatné. Ne, co jsem to udělal? Nevadí. Tak to bude... Takže... Co je v té mlze? Dobrá tedy, to není dobré. Vidíte, malé sluníčko za 15, ech. Tak, máme jenom jednu vlnu, to je fajn. Ono se tak trošku seznamuje s tou... s tohle pekelnou mlhou. Stavím jako úplný idiot. Pryč s tím. Ale i přesto můžeme vidět, že mám spoustu peněz, to je fajn. Může být idiot, ale jsem bohatý. Bohatý idiot. V show businessu, aspoň v americkém to funguje. Takže uvidíme, jestli to bude fungovat u nás. Jo, oni vystupují až odsud. Tím pádem se mi snížilo pole. To není fajn. To není fajn. To je tak trošku špatné, kdybychom chtěli být přesní. On čokoj roztomilý. Nejez mi ho. Poslechl. Tak. Aha. Ty malinkáte můžeme spamovat. Ty prostě oni slouží i trochu jako blok. Abychom mohli případně zastavit obrovskému útoku tím, že tam postavíme více houbiček, no. A to je špatné, že já nemůžu stavit tyhle houby na vodu. To není dobré. Jsem zvědavý, jak se dostanu další kolo. Tak, a jsme, máme po houbách, ale ne, já udělám tři řady. Ne, nemůžu udělat tři řady, to je moc blízko, to bych neobránil. Tam je, ale střílejte! Střílí, takže já tam jenom nevidím. Můžu to stavit? Počkat. Tak, zajímalo mě, jestli můžu stavět ty malé sem. Můžu, ale fajn, je to tak trošku neefektivní, nevidím vůbec nic. Jo, fajn, tak to jsem vyhrál. No tak, ale to stačí už. By mě mohlo stačit. Tak já tady mám armádu malinkatých houbiček. A teďka tyhle, které jsou... A, teď se tady bude hodit. Doufám, že mi ho nesníš. Stal 75, slyšel jsi? 75. Tak, právě posloužil jako blokáda. Ne, jez mi ho. Zapte ho víc. Dobrý. Můžeme vidět, že tato malinká ta houbička už se vyvinula, je z ní Pokémon a nyní je silnější. Stejně jako tato, už bude dávat normálně regulérních 25, aspoň. Ano, 25. No, 35? 25. Tak. Au, další kuželák, au. A přichází Jack in the Box, můžeme slyšet? Asi, jestli to chápu dobře, že to je on. Nezmi je, ty bídáku! Přijdeš do... Tak mu dáme hypnotickou houbu, která ho přemění na našeho, no. Moc jsme toho jiného dělat nemohli, takže je náš, jupí, ale stál nás plno peněz. Co se podělal s tím Jackem? Tady přichází další, takže to děláme takhle. Ne, to byla blbost, teď mi ho sní. Tady si jdu bránit. Nejez mi mojí houbu! Tady je... Ježišmarja. Fajn, jupí, jsem nadšen, ne, nejsem. Dobrá tedy. Tu mlhu musím nějak zrušit, protože to není dobré, já to nechci. Nejde. Tak ale abychom si ukázali efekt toho velkého hřibu, který nastane až potom. No takže neukážeme, protože nemůžeme nic vidět. Co jsi mi sežral? Co jsi mi to právě sežral? Víš, za to přijdeš do pekla. Ještě hlouběji. A? Šance ukázat úvodním hřibům, jestli jsou vůbec k něčemu. To je otázka. Vypadá to, že jo. Štěstí. Pro jistotu uděláme ještě jednoho. Fajn. Tato houba mi zmrazí všechny na mapě, ale když nikoho nevidím, tak nikoho nezmrazím snad, ne? Finální, no tak tohle bylo hodně zajímavé.
Tak, oou, tady se mi oou vynořil, oou. Tak já tady mám tu hovu. A je klid, to všichni mrtví. To má tak neochutné, ježišmarja. Škoda mluvit, jaký to má dosah, to je fakt něco tak nechutného. To prostě zničí úplně všechno a udělá to kráter, na kterém nemůžete chvíli nic stavět, tak moc je to silné. Ale bych chtěl vidět, aspoň vidět toho Jack in the Box. A, pozor. Dostal jsem lucernu, chápu dobře? Která mi osvětlí mlhu. Jo, přesně tak, takže mi usvětlí mlhu. Fajn, takže já myslím, že toto sloužilo jakožto ukázka pokročilého levelu, tak je trošku noci, která zatím nebyla moc viditelná, protože tam byla velká mlha, avšak myslím, že mi to stačilo. Takže dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat nebo si vybírat na YouTube kanál, Facebook či fórum, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.